Řeču se a vás vítám u dalšího videa a dneska to bude recenze na neuvěřitelného Hulka. Takže se na to pustíme. Postavy. No postavy. Bruce Banner a la Hulk byl takovej nemocnej, neslaný, ale byl super. Takže tady problém nebyl. Jeho Hulka postava navíc. Nic moc, prostě na nic. Záporák. No, záporák stejný jak Hulk, takže jak u Ironmana. Prd. Ano, jestli počítáte dobře, už jsem odbil dva bodíky. Kamera je super, střih je super. A co mi vadí je příběh, ten je taky taky neslajný, masný, ale za to ubírám dva body. Je to takový nesourodý a neuvěřitelný Hulk, se mi fakt nelíbil. A jsem rád, že ho teď hraje Mark Rafael. No já vím, že to není Rafael, ale to nikoho nezajímá. Takže já doufám, že se vám tato krátká recenze líbila. Pokud ano, dejte like, dislike, odběr, koment, ty mě potěší nejvíc. Samozřejmě i ten odběr. A hodnocení filmu je 6 z 10. 4 body ubírám, řekl jsem důvody, jestli posloucháte. Takže já se sám naučím a čus. Půlka vesmíru se nerozpadla, nebojte. Ale ty se rozpadneš.